Zdarec, mé jméno je Chachar John a vítám tě u sledování dalšího dílu z mojí alpské ekofarmičky. No a v minulém díle jsem teda listoval slámu, ta sláma ještě na poli pořád je, ty balíky tam ještě furt jsou. A taky jsem tady postavil nové přístřešky na ty balíky, jo, kde se to bude uskladňovat, takže tady jsem trošku vyrovnal ten terén a tak dále. Takže tady jsem to teda postavil. Mělo by to být na seno, slámu a na silážní nebo senážní balíky. V dnešním díle chci nahrabat seno a jelikož mám ten zapůjčený lis, který je tady, tak s tím chci ještě slisovat to seno a uskladnit si ho tam hezky do těch přístřešků a potom ten lis vrátím, já ho mám teda vlastně, mám ho pronajmutý, že jo? Jo, mám, takže já teda využiju ještě toho, že mám ten pronájem a udělám to jinak. Nahrabovat budu New Hollandem, jo, už jsem tam byl v tom kombajnu, protože momentálně tady mám rozdělanou zase klasicky zakázku, jo, kombajn ten, aby si na sebe vydělal, tak prostě tady maká na zakázkách a u něj je tady elektrotraktor, který to odváží na místo určení a já teda musím využít Holanda a vezmu nahrabovačku, ta by měla být někde, měla by to být někde poblíž, jo, ta je tady, sice je taká malička, spíš se hodí za ten elektrotraktor, ale nevadí. Takže já tady budu chvíli nahrabovat v normálním čase, tak já nevím, 5 minut a zbytek bych udělal v timelapsu, jo, zase si myslím, že to není úplně potřeba to celé natáčet v normálním čase. Jinak ty stíny, jak jsem říkal v jednom z těch předchozích videí, tak pořád je to rozbité, jo, vidíte, že to není opravené. Je akorát rozdíl, jestli venku svítí sluníčko nebo je pod mrakem, jo, když je pod mrakem, tak to není tak znatelné, proto mě to zmátlo a myslel jsem si, že už je to vychytáno a že už se to neděje, ale tady teďka vylezlo slunce a je to tady furt. Jo, jejda, a to má tak malý záběr, že já musím jet fakt, jo, takhle no, to já si budu muset asi pořídit nějakou pořádnou tedy skulovačku za toho Holanda, protože toto je fakt maličké, to je tak za ten elektrotraktor, no. Takže se nedívte, že já teďka budu v průběhu tady skulování občas přeskakovat, ježiš, to tu mám obracené až tady do té trávy, jo. Přeskakovat do toho elektrotraktoru a občas budu prostě odvážet do toho výkupu. No. Já to možná vystříhnu potom z toho závěrečného videa, protože ty zakázky nejsou nijak zajímavé. A tady to nahrabování taky dáme zrychleně. A potom se pustím do toho lisování. Nebo že bych jezdil takhle zevnitř, ale mi se s tím jezdí blbě zevnitř, protože nemám ještě tak naučené ty odhady toho záběru. No. A taky přece jenom, když jsem vevnitř, tak všechno najednou se zesvětlí to okolí a nevypadá to hezky, takže s tím pořád bojuju a spíš tady hraju z toho exteráku, no. Je to škoda, je to jediný neduch tady téhleté mapy. Uvidíme, co s tím udělá Seasons, když tak mi napište, jestli jste to zkoušeli a jestli jste přišli někdo na to, jak se to dá opravit, jo? Jestli existuje nějaký mod, patch, nastavení grafické nebo něco, kde by se to dalo eliminovat tady to zesvětlení toho okolí prostě z kabiny, jo, docela to vypadá divně a vadí mi to. Prakticky se jako z kabiny moc jezdit nedá. Tak i když možná trošku lepší to je, ale zase na druhou stranu to sluníčko zase jako nesvítí nějak extrémně, ale je to pořád špatné, jo, tady teďka, jo, to je vidět hodně. Není to dobrý pořád. Jinak ještě teda budu kupovat míchačku na TMR-ko. Nemyslím tím tu statickou, ale zatím si koupím jenom míchací vůz. Nějaký asi z Anderson Equipment Packu. Nějaký ten větší, ať už ho mám na delší dobu.
ani ho nemusím zase za pár dílů vyměňovat za větší, takže si už rovnou ten větší pořídím. Ale ten stojí hodně peněz, takže uvidíme, no, jestli na něj budu vůbec mít. A možná, že si ještě chvíli počkám, ale určitě ho chci, protože už chci míchat to TMR-ko, no, pro ty krávy. No, ať už mají tu 100% produktivitu, jo, momentálně jedeme na nějakých těch 75% a myslím si, že je to málo, že to chce opravdu to zvýšit. Maximalizovat prostě výdělky, jo, takhle bych to nazval, protože už nebudu mít žádné omezení v tomhle, budu mít seno v balících, budu mít slámu v balících, a síláš tu mám, nebo senáš tu mám v jámě, jo, takže to bude v pohodě. A kombajn už má 80%, takže za chvilku ho budu muset odsypat. No nic, ale teďka hodím tady pár minutový timelapse, než to zeskuluju. Možná, že to vystřihnu, takže se nedivte, kdyby tu ten timelapse nebyl. Takže já se zatím teda loučím. Tak, mám to nahrabané
A ještě jsem teda v tom timelapsu dokončil tu zakázku, ze které jste mohli vidět, že bylo docela dost peněz. Měl jsem tam za zakázku, já nevím, to bude všecko pospojované, protože to už je několikátá zakázka v tenhle den, takže si to když tak tam stopněte a koukněte se, no nějakých 8 tisíc zhruba za to bylo. Kouknu se, jestli tady je ještě nějaká zajímavá sklizeň. Ideálně taková, abych využil ten svůj kombajn, takže nějaká sklizeň tyho obilí nejlépe, nebo řepky, nebo sojových bobů, co tady, ne, to je řepa, postřík, tady tohle. Sojové boby, a zase do supermarketu, no. Jako zajímavé, že teď se všechno vozí do supermarketu, no. Teda, nebo takhle, že už se to nevozí všechno do Felsbrnu. Tak, já vezmu teda lis a jdu lisovat, no. Jako tohle to bude dneska asi poslední činnost. Ještě jsem si říkal, že bych mohl ty balíky začít svážet na farmu. Aspoň ty slaměné, nebo tady ty senné, ale to si asi nechám na zvláštní video, jo. Dneska se teda zaměřím tady na to lisování. Tak zapneme to dolů. Pracovní rychlost dáme si kolik? 12. Ono to dovolí, myslím, jet až 20, ale to mi připadá extrémně rychle a pak to... A tak to je pomalu, tak dáme 15, 14, bude tak akorát. Už uvidíme, jaký bude výnos, no, a jestli ty balíky tady budou lítat po celé louce, anebo prostě se mi to podaří nějak tady vykládat rozumně. Jo, je to výjimečná situace, kdy dělám tady balíky tímhletím lisem, no, po tady tomhletom lisování ten lis vrátím zpátky a už ho nikdy nebudu používat. Už si spíš našetřím na ten velký, co jsem chtěl s tou ovíječkou od Pottingera, tuším. Jinak ty výnosy tady z těch travnatých ploch jsou extrémně brutální. Jako mi to přijde strašně přehnané. Na to, že jsem tu louku vůbec nehnojil, tak toho se na trávy a prostě celkově je toho strašně moc. Proto já to asi do budoucna ani hnojit nebudu. No, protože mě to takhle vyhovuje, že ten výnos je trošku menší. No, zase jako budeme trošku to hrát, aby to vypadalo realisticky. No jinak, jak jsem mluvil v minulé epizodě o těch pronájmech pozemku, nebo to bylo předminulé, já už nevím, tak prej na to existuje nějaký mod, psal jeden z diváků, tak se na to podívám, ale já jsem to spíš chtěl asi brát tak, že si to spíš koupím a pak to vrátím, jo, aby mě to nestalo nic, jenomže asi na to budu muset vzít úvěr, abych si to mohl koupit a pak vrátit, jo. Takže to je takové, že stejně pokud ten pozemek budu mít déle jak jeden den, tak stejně zaplatím něco za pronájem, protože mě to sežere úroky za půjčku, jo. Takže svým způsobem mi to vynahradí to, že to nebudu mít pronájmuté zadarmo, jo. Že dejme tomu pozemek má hodnotu 300 tisíc, já si půjčím z banky 300 tisíc a pozemek jeden den poseču, druhý den třeba zpracuju tu trávu a přes noc mi to sežere nějaké 3-4 tisíce na splátce úvěru. Druhý den to budu mít hotové a pozemek prodám, jo, takže 3 tisíce minus, ale zase na druhou stranu dá se to stihnout za jeden den, jo, dá se to stihnout, když ten pozemek koupím ráno, tak dá se to i v ten den klidně nasušit, seskulovat, pokosit, nasušit, seskulovat a svést na farmu a pak můžu ten pozemek vrátit. Dá se to stihnout za jeden den, pokud je hezké počasí, pokud neprší celý den, tak se to dá stihnout, takže asi to budu dělat tímto způsobem, no. Že vždycky vezmu úvěr, pokosím, nasuším, svezu a pozemek vrátím k večeru, ale nebudu to exploitit tak, že bych to dělal prostě furt, že bych tady koupil pozemek a vrátil, jo, zase další den, zase jiný, jo, prostě jednou za čas si řeknu, jo, potřebuju více sena, hodilo by se mi více trávy nebo něco, tak to prostě udělám, jo, než si ty pozemky kupovat na furt, jo, zase jako tady je to
docela divné v tom, že ty louky mají stejnou hodnotu jako pole a celkově jako veškeré ty výměry. No je to prostě tady trošku jinak než v reálu, takže musíme trošku improvizovat, no. Jinak balíky vypadá to, že se nijak extrémně zatím nekulají, takže dobrý, když jako tahle ta louka není zas tak jako svažitá jako některé jiné. No, tahle ta je ještě v pohodě, jsou tady mnohem horší. A zatím to zvládám v pohodě, no. Jako tenhle ten list by mi teoreticky i stačil, a kdybych si k tomu pořídil jenom ovíječku samostatnou, která není vůbec drahá. Dokonce tady je i ovíječka a balíková technologie. Nevím, jestli tahle, ale určitě. A tak ta tu zrovna není. Ale já mám staženou, jenom ji tady nemám povolenou ovíječku od Ursuse, která to umí vyklápět na bok. Jo? Takže teoreticky bych nahradil ten lis, který chci, ale já už jsem o tom lise mluvil tolikrát, takže si ho musím už pořídit. No. Ale zase na druhou stranu, aspoň se mi nebudou ty travnaté balíky šulat. No. No, že to prostě nějak. Že už při tom lisování to bude vyklápět prostě na bok a bude to v pohodě v tomhle. Tak, 100%. Tak, dáme si to teďka tenhle ten okruh zevnitř, i když pořád svítí slunce, takže je to přesvícené. Ale to se nějak zvládne. Jinak tu zakázku, co jsem teďka přijmu, tak tu si udělám až za kamerou, potom teď už se na video s tím nebudu zdržovat. No, přece jenom vás spíš zajímá ta práce jako taková na té farmě než ty zakázky. No, jinak tohle to video natáčím v době, kdy ještě nevyšlo ani to předchozí, takže vůbec nevím, co jste psali u toho předchozího, i když počkat, ne. Ne, to předchozí určitě nevyšlo. Jo, momentálně vyšlo nějak to předpředchozí, no, z toho mlácení ovsa, ale už je natočené teďka. Ale když to vyložím, tak se to určitě skulá dolů. Takže já teďka zkusím trošku podsouvnout takhle a vyložit to zde. Jo, dobrý, drží to. No, viděl jsem, že takhle se to dělá i v reálu. No. Když se takhle tímhle lisem lisuje ve svazích, tak se vždycky při tom vyklápění najede na nějakou rovnější plochu a tam se to prostě vyklopí, no, aby ty balíky nelítaly po celém poli, po celé louce a ono to je docela nebezpečné. Jako vemte si, že by tady někde nahoře se uvolnil balík a kutálil se, rozjel se a tady by prostě vletěl, tak může tady zbořit i kus toho baráku. Jako já jsem to jednou v životě zažil, kutálející se balík a viděl jsem, co to napáchalo, když to skočilo prostě do lesa nebo prostě do takové doliny, kde byly stromy. Jo, ten rozjetý balík, ty ho polámal normálně vzrostlé stromy jako masakr. No, ty ho jsem čuměl, jakou to má sílu. To jeden můj nejmenovaný kamarád měl takový blbý nápad rozkulat ten balík. No a tak ho rozkulal a jsme ho viděli, jak se kutálí a najednou hřách. A šli jsme se podívat, jestli to nenabořil do nějaké chaty, chalupy nebo něco, protože to byl takový zvuk, jako když se lámou desky, ale naštěstí to vletělo jenom do takových křáků a stromů a tyjo, no, dobrý masakr, co to napáchalo, tyjo. Takže tady se snažím ty balíky tak nějak vykládat, aby právě se mi tady nešulali všude možně, zůstali tam, kde mají být. No, jinak zase asi tady to dodělám v timelapsu, já si myslím, že není třeba. A nebo ne, dáme to v normálním čase a jakmile už budu si říkat, že to video je dost dlouhé, tak prostě ten zbytek už potom
udělám za kamerou. Já si myslím, že to není potřeba zase mít ty práce úplně v kompletu, prostě celé, úplně od začátku až do konce. Přece jenom většina z vás jako už ví, co zhruba zde bude probíhat, jo, že už to nějak odhadnou. To skulování jsem zde dal celé, protože to je taková činnost, kterou dělá každý jinak. A doufám, že ten balík bude držet. Já jsem si podsouvnul, abych ten balík neměl přímo, když budu vyjíždět nebo vyjíždět na ten řádek, aby mi tam nepřekážel, takže si ho dávám na místo, kde nebude takový problém kolem něj projet. No. Takže tady makám prostě i za kamerou hodně. Zase udělám nějaké zakázky. Všechny, co jsou na ten můj kombajn, tak asi udělám, co budu moct, aby se ten kombajn co nejdříve splatil. A v příštím díle teda budu ty balíky vozit tady do toho mého skladiště na balíky a budu to dělat. Pravděpodobně vezmu tady New Hollanda, dám na něj čelní nakladač, vidle na balíky a teďka přemýšlím, jestli shodím ty bočnice z toho vleku, co má teďka ten elektrotraktor, anebo použiju ten vlek za auto, co mám a budu to tahat prostě Land Roverem. No, protože vykládat to není potřeba, vykládat se to vykládá samo. Jo, tady tenhle ten systém to umožní vyložit přímo z té vlečky, takže nebudu muset to mít zapřáhnuté za New Hollandem a sám si to tam vykládat. Funguje to automaticky. Vím, že je to nerealistické, ale zase na druhou stranu, když jsem se to snažil dělat realisticky a ty balíky si ukládat sám, tak ta hra zase nerealisticky ty balíky prostě rozhází. Takže prostě začnou kýmklát a začnou padat a prostě jde dát na sebe tak maximálně dva balíky, no maximálně tak tři, co jsem zjišťoval, tak to ještě funguje. No teďka bych ho nejradši už vyklopil ten balík, jo, ale nemůžu, protože, nebo můžu? Ne, nemůžu, musím to mít na 100% plné. Takže musím trošku tady improvizovat, no. Tak, ale tady, když ho vyložím, tak asi se bude šulat, ne? Takže dáme ho zase trošku tady na bok. Tak, doufám, že tady se nebude potálet dolů. A tam je dolína, tam by se zastavil v té dolíně, takže by to zase až tak nevadilo, ale drží, dobrý. No, takže takhle to budu asi svážet, no, takže se můžete těšit na příští díl. A možná ještě v příštím díle bude něco nového a to je, že povezu nějaké krávy do výkupu, protože momentálně se blížím do fáze, kdy budu mít plnou ohradu, jo, mám tam nějakých 47 krav. Takže vlastně z těch 20, se kterými jsem začínal, tak už jich tam mám skoro 50, což je maximum. A já nechci, abych měl těch 50, protože je to škoda nevyužít té reprodukce. Takže já budu vozit ty krávy do výkupu, dokud nebudu mít prostředky na to si postavit druhou pastvinu a potom ty krávy, které budou navíc, tak budu vozit do nové pastviny, aby mi produkovaly dále mléko. Jo, chci tady vybudovat takovou mlékárenskou produkci prostě ve velkým, jo, to mléko, aby mi tady živilo. Přece jenom jsme v Alpách, někde pravděpodobně v Rakousku, kde se produkuje mléko pro Milku. A takže tady budeme taky produkovat mléko v bio kvalitě pro Milku, což tady vlastně teoreticky oni nemají licence na značky, ale dali tady aspoň Lichti Chocolatier. Lichti, nevím, co znamená Lichti slovo, a Chocolatier znamená asi něco jako, že prodej nebo výrobce čokolád, no, si myslím. Takže takhle je to tady aspoň trošku naznačeno, že se tady mléko
vyrábí na výrobu, nebo produkuje na výrobu mléčných čokolád. Nemusí to být nutně Milka, že jo? Tak, kolik máme, no? S tím timelapsem si myslím, že to videjko už bude mít něco kolem půl hodinky, tak dáme ještě 5 minut a myslím si, že to bude stačit. Dneska už to tady nějak dorýsuju. Vidíte, že jde to hezky. Nějaké balíky z toho budou. Nebude toho zas až tolik, ale nevadí. Mám tady, nebo takhle, nemám tady seasons, takže zítra můžu kosit znova tu louku. No i když zas tak rychle ta tráva asi neroste, že by za jeden den. Kdybych nastavil maximální růst, maximální rychlost růstu, tak si myslím, že už druhý den bych mohl znova kosit a znova sušit. Ale já to mám nastavené na ten pomalý růst. Takže předpokládám, že tak 2 dny a budu kosit znova. A udělám si nějaké zásoby zase na to zrychlování času. Uvidíme, no. Jak se mi bude chtít, taky záleží na zakázkách. Když budu dělat zakázky, tak budu se snažit mít i práci na farmě. Když zrychluju čas a soustředím se na produkci mléka, tak zakázky nedělám, protože mě to strašně zdržuje. A taky je to hloupost zrychlovat čas při rozdělaných zakázkách. Takže to nebudu dělat. No. Myslím si, že to ještě, když trošku couvnu, že by to mohlo tady ještě udržet ten balík, co? Jo, drží se, drží, je to dobré. Existuje mod na Anti-Roll Ballers, se jmenuje Anti-Roll Ballers, myslím, tuším, nevím přesně, jestli takhle nějak, ale viděl jsem ho, že existuje, nemám ho tady. Myslím, že ho mám stažený, ale neaktivoval jsem si ho, protože ho stejně asi nebudu využívat. A měl by ten mod fungovat tak, že se vám nebudou ty balíky kutálet nikdy. Ale neskoušel jsem to ještě, takže jenom upozorňuji, že tenhle ten mod existuje. Je i, myslím, na modhubu. Tuším, že jsem ho tam zahlídl. Já ho sice mám z LS novinek, ale myslím, že jsem ho viděl i na modhubu. Tak balíky drží, nehýbou se, ono dá se, jo, když bych to skuloval po vrstevnici, i na těch jiných loukách, tak dá se žít i s tímhle lisem, jako neříkám, že je nutné mít lis, který to vyklápí na bok, ale v rámci téhleté alpské farmy to bude lepší. Zase to bude trošku jináčí technika, než jste zvyklí. Škoda, že tam není od New Hollanda lis, který vyklápí na bok. Hodilo by se to tady do mojí sestavy. Dokonce uvažuji, a tady bude to držet, jo, tu je to docela rovné, docela uvažuji nad tím, že bych se vykašlal na Valtru, ale že bych jako příští traktor koupil T7, a že bych ji, počkej, ne, 350 koní, že jo, potřebuju, tak T7 to nedá vlastně, to, no, to je škoda. Bych musel T8 a no, tak T8 jedině, že bych pořídil. A to mám všechno v jedné barvě, no. Cenově to vychází já. Kdybych ji dal v plné palbě, nebo takhle, 380 koní by mi stačilo. 208, 200, no, zhruba 300 tisíc a ta Valtra. Zhruba 300 tisíc a Valtra stojí stejně. Takže jo, takže já asi spíš se vykašlu na tu Valtru a půjdu do té T8, no. Protože takhle budu mít prostě tady techniku jedné značky a mně se to takhle líbí, než tady mít prostě barevný cirkus. A taky v reálu to funguje tak, že když prostě koupíte traktor od jedné značky, já to teda jako nevím přesně, jak to je, ale myslím si, že to je nějak tak, že když koupíte traktor od jedné značky, tak dostanete třeba nějakou drobnou slevu na další traktor a případně, když jich berete víc, třeba pro velkou farmu, tak máte nějaké množstevní slevy. Takhle to funguje vesměs v tržní ekonomice jako všude.
A například je to i výhoda, co se týče servisu. Jo? Když potřebujete udělat nějaký servis, tak přijede technik, který vám zeservisuje oba traktory třeba najednou a ušetříte tím peníze za výjezd a podobně. Jo? Prostě je výhodné mít stroje jednoho výrobce. No asi tak, tyjo, tady to je, no myslím si, že ještě dost rovné. Tak zajedu nakonec a myslím si, že pro dnešní videjko to bude stačit. No tady už to nějak dodělám prostě za kamerou, už toho tu moc není, já si myslím, že nějakých 15 minut a mám to hotovo, možná ani ne, ale zase se mi to nechce dávat zase celé tady do videa. Kolik balíků bude, tak to zjistíte v příštím videu, až je budu svážet tady domů na farmu. No potom někdy v budoucnu tady z toho sena budu dělat i ty senné peletky, no ale jak říkám, na to potřebuju pořádnou mašinu, která utáhne ten lis, který to umí udělat přímo z toho sena, anebo do toho budu házet ty balíky, prostě balíky sena, i když tam se dávají hranaté balíky a já dělám kulaté. No, tak nevím teda, no, tak si budu muset ještě potom pořídit líz na hranaté balíky, no, a nebo s tím jezdit přímo po těch loukách, což taky není špatně, jako taky by se dalo. Uvidíme, no, určitě ty peletky chci dělat, akorát ještě nevím, jak to bude probíhat. Tak, tady zase svah, takže to trošku dáme na bok. Tak jo, ale pro dnešní epizodu je to všechno. Takže děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám líbila, tak budu rád, když dáte like na tohle videjko. A pokud ještě neodebíráte a chtěli byste mě tímto podpořit, tak za to budu taky moc rád. A nyní bych chtěl poděkovat všem YouTube členům, kteří podporují mě a celkově tento kanál. A přispívají tím na plynulý chod kanálu, na to, že vycházejí videa pravidelně, že nemusím dotovat ze svých peněz předplatné premiéry, server, jo. Jako vesměs ty peníze, co z toho jsou, tak zaplatí moje náklady na provoz tohohle kanálu, protože nejsou malé. Jo, takže nákup DLCček a podobné věci. Teďka má vyjít nový farming, ne simulátor, farming simulátor, ale nová hra, kterou bych chtěl na mém kanále pokryt, která nestojí zrovna málo peněz, takže to určitě pokryju tady z příspěvků, jo, z kanálových peněz. Takže jo, já teda ještě jednou děkuji a mějte se krásně zase příště. Zdarec!